Alien Isolation. Někde na začátku jsem zmiňoval, že za vývojem tady té hry stojí studio Creative Assembly, který mnozí znají spíš díky Total Warům, což je pochopitelný, protože už nějakou dobu nic jiného nedělají. Nicméně jsem trošku pátral po tom, proč vlastně nikdy dosud nevzniknul Alien Isolation 2, když je to tak skvělá hra. A dostal jsem se k informacím, že za prvý prodeje byly nízký, ale to ani nevadilo. Oni měli potom v plánu pokračovat dvojkou. Jenomže v tu dobu, kdy už to chtěli nějak zahájit všechno, tak vlastně přišli na to, že naprostá většina lidí, který dělali na té jedničce, už vlastně v Creative Assembly dávno nepracuje. No, takže to Creative Assembly, který je dneska, už není to původní. Nicméně jsme se dostali i k jakýmsi spekulacím. Víme, jak to se spekulacema je, že jo? Není dobrý je brát příliš vážně. Ale tyhle ty spekulace vypadají zajímavě. Protože to skoro vypadá, jako kdyby část internetu věřila tomu, že 2024 nebo 2025 bude Alien Isolation 2 realitou. Já jako to vůbec neberu vážně, ale je to zajímavý a bylo by to úplně skvělý. No dobře, a co s tímhletím idiotem teďko? A máš to, zmrde. Jaká pa brokovnice, ha? Mně stačí i omračovací obušek. Tak. Zbavíme se té prokleté kamery. Ale není tady náhodou někde ta šroubovnice? Já bych řekl, že si to pamatuju, někde tady. To víš, tady je střelivo do šroubovnice. Kam pa vede tuto? Jo, jenom takhle kolem. Upgrade, nebo ne? Jo, jontový plaven, skvělý. Tak. Dokud je tady klid, tak to rychle proříznout. Něco tady dupe v těch šachtách, skoro jako kdyby tady byl zpátky Xenomor. Nikdy jsem si neuvědomil, jak velkou část hry tady ten Xenomorf není. A největší peklo je asi kolem toho chvilku potom sám Cristobal. Tam v té části prudí příšerně moc. Teďko je tady relativně klid. Až na ty androidy. (Kým)
Tak. Ale další blbý android. Oni jsou nepřátelský už v této fázi úplně všichni, že jo? Nemá smysl tady, no jasně, že má červený oči. Ale no tak. Já s tebe vymlátím tu bílou tekutinu, když mi jde. Tak. No, to vede sem, ale neví, jo, počka, to nevede k tomu autu. Možná jeden z nich a ten druhej. Doufal jsem aspoň v trošku hudby. Ale co už. No, to bychom asi tak nějak měli, ale... Komu to tady prospěje? Ale tam jsou ještě nějaký dveře. No a když to teďko takhle zprovozníme, tak by se mohly otevřít nějaký dveře nebo něco takového, ne? Bo se pohne to vozítko. Pohne se trošku jinak, než jsem myslel, že by se mohlo pohnout. Zase nevšim toho řetězu. Jo, tam je průle, super. A co pa tady? Nic. Jaký pa mám vůbec objektiv, jo, proskoumat ten centrální reaktor. Apollo odmítá zrušit biokaranténu kvůli neidentifikovanému zdroji nacházejícím se v centrálním reaktoru. Dobrá. Safe station, tu někde pípá. Tohle je stejně vychcený, prostě. Nejde to otevřít? Tak tu vyřízneme díru, zmáčkneme kliku. Jaký pas tím sraní, že jo? Jo, a to vlastně vede zpátky, ne? To byly ty zamčený. Jo, ale rádio už funguje, super. Další android, výborně, druhý android, skvělý, ještě lepší. Aspoň, že za sebou zavírají dveře. Který teďko já budu se odemykat. Ale piču narušena.
Ty nemáš tu pláštinku, nebo máš do prdele, hm? Tak to je problém. Hádám, že obračovací obušek je mi tady k hovnu. Ano, pojď ke mně, zlato, pojď. No to napachá sluční škody, hlavně je to kurva už sever. Šroubovnice, kde to je tady? To bylo jen tak, tak. Tak jo. Ale to ne. MPčko bych mohl, jo. Ať mi to nejenom neleží v kapsách. To stejně nemůžu vyrobit, protože už mám 3. Ale to nevadí. Lékárnička. Fakt to tak funguje, fakt to můžu narvat do toho plánku. Šéfe, jdu dolů na údržbu reaktoru, jak jste chtěl, zavírám za sebou záklopky, kdybyste sem šel, budete potřebovat kód 6832, podepsán Flores. Floresi, potřebujeme tě dole na údržbě reaktoru. Mám tady hlášení o výpadcích proudu na celý stanici. Je mi jasný, že celá stanice jde stejně do hajzlu, ale nevidím tady nahoře nic, kvůli čemu by někde neměla jít elektřina. Mohl bys tam dole projet plnou diagnostiku systému? Podepsán šéf. Floresi, jestli tam ještě někde seš, zales někam do bezpečí a počkej, přijdu tam k tobě dolů. Musíme teďko držet pohromadě. Sanders je mrtvej a minimálně 4 další inženýři se pohřešují. Jeden z těch zatracených androidů mi málem urval hlavu, tak jsem pozbíral pár součástek a dal jsem si z nich dohromady zbraň. Dosilnou na to, aby do takového bastarda prorazila úhlednou díru. Budu se snažit přijít co nejdřív. Podepsán šéf. Že by? To je ono. Dobře, teď je jenom otázka, co tím přijde. Tou dírou. Narvi tam toho víc, Amando. Vůbec se toho neboj. Jo, ono to nejde. Takže to budu muset přebíjet po každý po jednom, no, to není moc dobrý. No ale to jdu blbě, ne? Já potřebuju zpátky a tady někde byla otevřená tamhle ty dveře, nejspíš. K jádru Apollo. To je nějaký divný. Přišel jsem tudy a tam, tady jsem viděl ty androidy, takže jsem musel zamířit sem. Protože tady byla někde ta clona, která tu teďko... Je dobrý, tohle vypadá dobře. Ne, to jdu zpátky. Ale tamhle, ne, to není zpátky. To akorát vypadá podobně. Jo, přesně tam. Ricardo, you ever been to the reactor? Never to the reactor. I did some training in one. Seems like a lifetime ago.
Jo, tamhle ten. Ale připadá mi ta první část hry těžší než tady ta druhá, protože tady jsou save stationy skoro všude. Není tady xenomorf. This must be what the marshals have been chasing. This shouldn't have been kept from me. Chief out. To jsou mý bouchačky. Nebo ne? Co by tady dělali mý bouchačky? Jako jsem rád, že mám zpátky svý bouchačky, ale... Co tady dělají? Škoda, že neumím mluvit. Jo, to není, že by se to tady někde... objevilo na pultu u nějakého pásu, po kterém by to sjelo. To je vyloženě, prostě nikdo to se musel kurva hodit. Wow. Jo, tak tady tu část si trošku vybavuju. A nebyla příjemná. Vůbec nebyla příjemná. Byla to ultimátní sračka. Jo, hele, to mám. Vole, já jsem se lek jak svině, že vůbec nechápu, jak jsem ho mohl trefit. Jsem se tak lek, že jsem se uškubnul a zamířený kam úplně do prdele. Kurva. Nabíj. A střílej. To je pořádná bouchačka tuto. To je ono. Alfa Core nebo Beta Core? Tak Alfa Core. To je neuvěřitelný, jak dobře to tady vypadá. Tak, a moment. Jak to, že tady je alfa jádro a... Tady je, tak taky je to tu napsané. Jádro alfa, jádro beta. Ale reaktor je tady vlastně jenom jeden, že jo? To dává smysl.
Tak tohle je pěkná sračka. Kurva, tak je tady někde safe station aspoň. Do prdele. Ricardo, they're all here. Everyone that's missing. Everyone. They're trapped in some kind of nest. There are eggs. It's like a farm. Shit. Just get out of there. Now. I'll have to restore power to the plant from the conduits down here. Kurva. To vědět, že to dneska budu dělat, tak se na to asi rovnou vyseru na hraní tady té hry. Ne, vůbec ne, vůbec ne. Ani náhodou. Tady ta mrtka vypadá neškodně, vypadá to jako nějaký malinkatý brouček nevinnej. Realita je taková, že ono to skočí na člověka, přisaje se mu to na držku. A udusí ho to. Ne. Tyhle ty sračky fakt ne. Tady je potřeba fakt sluchátka na hlavě. A poslouchat, kdy udělají takový ten hnusný zvuk. Kurvy jedny. Ty vole, jsem se lekl jak svině do piči. Kurva, to je ale mrtka tohle. To je taková sračka. Ach jo. Kde to je? Tady je to, kurva. Prdele. Já to nenávidím. Preventivně bych to tady všechno zapálil, kdybych se nemusel starat o to, kolik mám plamenometu. Chcípni, uhoř, svině. Já to slyším, kurva. Nikde tady. Já svinstvo. Jakový svinstvo. Si udělám co nejvíc molotovů a nasrat. Pak tady budu házet molotovy. Ne, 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 vole. Přebíj. Tak.
u všech na banány nasazených kondomů, to je v prdeli. Dělej pípej rychlejš. Kde je jádro beta nebo alfa nebo co to je ta druhá sračka? Vole, kurva, já jsem se vám posral, ty vole. To si děláš prdel. Ach jo, jsem se víc soustředil na ty malý mrtky a díval jsem se někam do rohu obrazovky. Kurva, tak to jo. Jsou úplně všude. Není to náhodou tak, že já nesmím zapalovat ty funkční vejce? Tuto třeba? Hasra, ty vole, když z toho leze ta mrtka, tak to pes v pohodě v klidu zapálím. To je ale fakt takový svinstvo. Já budu tak šťastný, až budu mít tady tu mrtku za sebou. Jo, už ten plamenomet tady nějak nesere, ne extra. On si prostě dělá, co chce. On si může dělat, co chce, no, to je bohužel smutný. Na mapě tady vidím nějaký průles. Takže sem taky přileze ta plazící se pičovina. Tady nemá detektor vůbec smysl. Co to bylo? Tady zase leze ta... ten pavouk, ne? Nebo co to je? Ne? Jestli ne, tak já půjdu dál, ale... Táhni do prdele. Neslyšel jsi mě? Vypadni odsaď. Skurvenče. Bez tebe tady bylo, nechci říct krásně, ale... bylo to trochu malinko příjemnější, no. Jsi asi nepochopil, že tě tady nechci. Bojíš se, co? Já vím, že se bojíš, to víš, ty čuráku. Pálí to. Ještě chvilku pálet bude, no. Tak. No, dobře. Kurva, co? Jak bez proudu? To si děláš prdel. Ah!
Dobře. Asi celý ponaučení, že Molotov není tak super. Moje snaha si tady ušetřit trošku paliva do plamenometu není vždycky úplně na místě. Co tu chceš? Zmrzlinu neprodáváme. To je v prdeli kudy tam. Nic, taky ne. Tady jsem už byl, tady úplný hovno. Kurva, nevím, co mám dělat vůbec. Proč jsem radši nešel hrát Talos Principle 2, kde jediným mým problémem jsou RGB konektory. Bo měniče, konvertery teda spíš. Ale to vypadá, že to bude ono. Vůbec ne, neskoušej to. Do prdele, ty to nikam nevede. Sakra. Ty vole, to píči, tak to jo. Ta hnusná černá kurva. To mi nějak nepomohlo, ukládat to nebudu, když jsem si tady akorát propálil munici. Já nevím ale, co mám dělat. Já nemám nejmenší tušení, kam mám jít, kurva. No tam, ale jak se tam dostanu? Vyměň ti baterky, dělej. To je varování. A tohle už bude bolet.
Čekej, ne. Tady chodím furt do kole jako úplnej čurák. Zase tady, no tak. Tak klidně úplně ven do té chodby, ale kudy? To nedává žádný smysl už tady vůbec. Tady ale není chodba. Ta mapa je úplně na hovno. Čekaj, já jsem zase celou dobu šel někam úplně jinam. Ono se to nezdá, ale tady se fakt nedá v podstatě vůbec vyznat. A za chvilku skončím. A tady nemůžu jako chodit a plýtvat neustále palivo. Jo, tady je ten průlez totiž. Tudy jsem se sem dostal, že jo? Tady někde. No ale to mi moc asi nepomůže. Ne, tudy jsem sem přišel. To je úplná píčovina. Tady už jsem to udělal. Kurva, co to je? Do prdele! Všechno špatně, úplně všechno špatně tady. Prdele, já se snad půjdu podívat, kurva, co mám dělat, nebo... Už to začíná fakt srát. Tak, udělal jsem to. Nedělal jsem si prdel. Je tady někde díra ve zdi, nebo co? Co pasitíš, ty píčo hnusná? Ale kde? He, tohle je fakt ale hrozný. To je hrozná část. Protože já se potřebuji dostat zpátky k tomu, kde jsem si to kurva uložil. A kde jsem si to uložil? Tam ne, u toho. Kde jsem to přesně dělal. Já se tady nemůžu v tom vyznat. To je úplně v prdeli. No?
Ty bych měl jít někam. Já nevím kam. Nebudeš se vracet zpátky, že ne? Nebudeš takový zasranec, aby se zvracel zpátky. Hele, to je ono. Já tady nevěřím tomu, že tady nebude zase nějaký ten pavouček, ne? No, videa. Tady dokonce nevypadá, že by byla nějaká možnost, jak by se mohl přijít. Tak. Dobrý, jo bychom měli. On mě vidí? Proč tak prskal a syčel? To, že ten plamenomet svítí jak svině, co? Zalez zpátky do té šachty a přestaň tu otravovat. Tak. To je v pohodě, to je v pohodě. Trošku mi ublížil, ale to není nic, co nespraví jedna injekce. Ale no tak, já doufám, že od tebe aspoň na minutu budu mít pokoj. Šmejde. Výpej rychlejš. Jo, to máš asi kurva pravdu, Amando. Nejseš úplně blbá. Kde je ten vyjebaný? Jo, tady. Ty vole. Tak, a teďko? Doleva a úplně na konec. R, umísti to, vole, do píči, co děláš? Ty seš úplná kráva. Snad není možný. Mám být taková děvka, abych si to tady uložil, ale proč ne? Zrovna tady by se mi docela hodilo, kdyby si to šlo umístit na zem, ten. Erko, umístíš sem debil, nebo vidím tam... No, kdyby nebyla úplně blbá. Kurva, nenávidím tady tu část, je to vyčerpávající a je to hrozný, ale je to úžasný. S
pohledu survival hororu je to úžasný zážitek. Co to tady je? Tak, pryč, odsud. Huh? Počkej, teď mě zabili, tak co to je? Ricardo, I can destroy the nest. Já jsem to vlastně potom loudnul, co? Protože jsem vyčerpal plamenomet. Overload them and then initiate a reactor purge. It'll destroy everything down there. Look, I'm not trying to persuade you out of this room. I'd just like it if you didn't die. Jo, to bych byl taky radši, kdybych tady nechcípnul. Jo, to je ono, dobrý. To ne? Jak to, že ne? Aha. Prdele. Jo. Dobrý. Máme to? Tak, co tady ještě chybí? Jádro alfa je kde? To se tady někde v prdeli, jo. Čekej, alfa. No? Co teď? Pane bože, co to je? Čekat, co? 0,24 42 Netuším, jak mám připojit energii a vidím, že tady zase
Přichází nezvaní návštěvníci. No já pozabijím teďko, ať mě potom neotravujou. Blbý je, že tady se to tak třese, až se bojím, že se netrefím. Tak. Teďko uděláme tady ještě něco a doufám, že to bude všechno. No jak se zahajuje taková očista centrály? Tady někde pryč, už dobrý. Hádám, že jsem na kráčí další skupinka androidů a jestli jo, tak jsem v prdeli. Nevypadá to. Naštěstí. Co? Ne? Ne? Počkat. Očistu z centrály reaktor. To musí být tady. Stejně mě tady zamkli, takže se nikam jinam nedostanu. Tak, dobrý, to vypadá jako... Jo, tady to bude ideální podpálit. Co? Nějak nechápu, co se tady po mně chce. Ricardo, I'm about to purge the nest. Hang tight. Haleluja. Kurva. There's still some on the station. Shit. I'm sorry, Ricardo. Just step back to the Marshall Bureau room. Please. Co se ti řekne, a kudy? Tranzitní spoj, tebě mohl být někde tady poblíž. Transit, maybe even communications. I think this is our big chance. Just go now.
We might not have much time. I'm heading down to comms. Tak jo, kamže teď? Spoj a klinika. To je asi jedno, který si zavolám, že jo? Tak jo, no. Já jsem tak rád, že mám tady tu část za sebou. Tak hrozně moc rád. Opravdu to není vůbec nic příjemného. Tak jo. Každopádně konec tady té hry už není zas tak daleko, bych řekl, takže... Kdybych chtěl, tak bych to zvládl dneska dohrát. Stejně nemám co dělat. Cca do 8 hodin nemám co dělat. Tak. Dobře, a teďko hádám dalším tranzitem, že jo, jasný. Protože tady není přímá cesta. Další tranzit, kurva, volat. Do piči, dobře. Přivolej si vlastní. Tu ten je můj. Ale to asi nepochopím. Dělej! Ty vole, to je doba. Tak a pryč od té potvory. Nebo od jedný z těch potvor, on jich je tady už samozřejmě několik. I ten jeden byl brutální problém, neřešitelný problém. Teď jich je tady kolik? Plno. Dobře. Hele, tamhle je Sift Station. Radši nebudu běhat, protože... Už tady zase běhá ten Xenomorph, takže... Dobře, takže... Zase to je ten bug s tím zvukem, co? Ono se dá jednoduše vyřešit. Ne, furt tady je. Možná, že to k tomu patří, já nevím. Tak či tak, cíl je tamhle, ano.
Je to ono? Není to ono, já jsem nikde, asi úplně někde jinde. Ach jo. Čekej, kudy? Tady. Tady by šel vyříznout panel, že jo, jasný. Tak, něco vyrobit by to chtělo? Nejde. Lékárnička možná, nebo minimálně to tam nastrkat. Jde to i vyrobit, skvělý. No nádhera. Tady jsme udělali tu pas, ne? Já, Vejc. A Xenomorf. Dobře, kudy teď? Teďko... Projít až někde tamhle. Jasný. Tak dochází mi palivo do plamenometu, když by se tady nějaký někde povolovalo, tak mi to vůbec nevadí. Ježiš, to je zase tady ta část. Teď nemyslím konkrétní část hry, ale spíš část mapy, protože tady se odehrávala ta šestá kapitola, nebo která. A to bylo strašný. No ovšem, že to bude zamčený, proč ne? Tak já si najdu nějakou jinou cestu. Kolem celého tady toho komplexu. Slyším správně? Ne, to znělo jako safe station. Co? Ale jdi do prdele. Víš co, zkus chytit? Tohle. No, no, já jsem s tím počítal tak nějak. To je v pohodě. Sedem nějak dlouho trvá, než se na to vysere a jde pryč. Safe station, ale nevím kde. Tady někdy ji slyším. Jo, to je přesně tady ta část, no, která mě tehdy tak srala. Dobrý, počítač už mám přečtený od minule, mám pocit. A jdu trošku blbě, ale to nevadí, já jsem odbočil kvůli té safe stationě. Kurva, už zase leze dolů. Taková svině. Ještě kousek, ještě kousek.
Bacha na ty šachty, co jsou nad hlavou, ano. Zábleskový granát? No výborně. Lepší ledičku. Ale ne. Jsem si tě ani nevšiml, že jsi sem přišel. Důpod jsem neslyšel. Jak jsi to udělal? Dělej, dělej, kurva. A tohle. Do prdele, ještě teď, já se tady chci držovat. A zase nemůžu spěchat tolik, abych to tady jako sral. Tak a... Tak, dělej. Než se vrátí. Tohle tady už jsem jednou byl, ne? Nebo ne? Ne, nebyl. Ale v takovémhle modulu... Možná někde jinde jsem už jednou byl. Tak. Ricardo, can you hear me? Hmm. Je v pohodě. Na samotu jsem tady zvyklý. Někdy ji dokážu i ocenit, když... Jo, je tady klid i od xenomorfů a tak. Že tuto je Anesidora, jo? Tady tu část hry si vůbec nepamatuju. Tady jsem došel asi fakt jenom jednou, když jsem to hrál poprvý. Jinak už jsem se sem nikdy nedostal. Vím, že jsem to jednou zkoušel hrát po druhý, ale asi mi došla trpělivost někde u toho hnízda. U toho reaktoru. To bylo úplně v prdeli. Je do brokovnice. Hm? Marlowe, Hayes tvrdí, že právě zachytil nějaký signál. Naženu na to Levise, aby to rozkódoval. Mohlo by to být Nostromo, nechceš se na to přijít podívat sám? Hlášení technika 24.10.2137. Marlowe, udělal jsem něco málo z toho, co už bylo dávno potřeba na podsvětelných motorech. Podsvětelných motorech. Už si stará holka stěžovala tak, až mě překvapilo, že se nám při posledním skoku nerozpadla. Všechno prozradím... Teda všechno prozatím drží pohromadě. Ale brzo bude potřeba generálka a nejen pro hlavní systémy. Pokud na ní budeme tak tlačit, tak brzo skončíme jako první záchranná parta, co se snaží ve vesmíru něco stopnout. Bude to drahý, tak doufám, že máš s tím signálem pravdu. Taky by to mohla být naše poslední šance na nějaký rozumný peníze.
Jo, a musel jsem pak resetovat kód na dveřích, takže novej je teďko 4510. Podepsán Levis. Jsme u Sevastopolu. Marlov a Fosterová se probudili první. Vypadala strašlivě. Meeks a já si vezmeme člun a poletíme na stanici. Ale porušíme tím karanténní proceduru, že? Jenomže tohle je Marlovova loď a Marlovova žena. Jde do tuhýho a Meeks dostal do držky. Takže prostě nevím. Snad je doktoři pustí dál a všecko bude v pohodě. Ale jestli to vyčmuchají, až se dostaneme na palubu, nechci s tím mít nic společného. Za takový rozruch mě Marlov dost neplatí. Tak. 4050, jo. Huh? Ne, to zase tohleto, já to nesnáším. Teď je to úplně jednoduchý. Jo, tuto všechno je dobře, tak jdeme dál. Ricardo, in case you're hearing me, I got the Inmusibora's basic power systems back online. Doors should be open. Hopefully some light. Still no sign of Marlo. Hey, Ripley. Welcome to the Inmusibora. Marlo? Where are you, Marlo? Thanks for switching the power back on. You saved me a job. I only needed it offline temporarily. I had some things to fix. It belongs to a ship, the Nostromo, Weyland-Yutani property. That means there'll be a reward. But then Marlo had an even better idea. Extrapolate the path of the flight recorder to try to find the wreck of the Nostromo. We got lucky. Found a distress signal and now we're following it. Maybe you want to join my crew. This is it. Plenty of free spots. I can feel it in my bones. Taylor? Taylor! Marlo, what are you doing? Ne, kurva! To piči! Kurva, kdo to tady měl čekat? Ty vole, to si děláš prdel, ne? Ty vole, tak to mě fakt dokáže nasrat tohle. Takováhle mrtka, to aby člověk fakt nepouštěl ten skurvený plamenovec z ruky, do piči. Kolik jsem ztratil tady gameplay? No to si děláš prdel, kvůli takovýhle píčovině. To má být nějaký vtip? Ty vole, tak to snad ne. Počkej, díč. Kolem toho jsem teďko prošel, ne? Nebo ne? Bohužel ne, tak to byl ještě jiný, který jsem tady nejspíš předtím pouštěl. Já znám vstupní kód, jsem do toho teďko čuměl. Ach jo. To je ale pěkná zmrdovina, to jsem hodil takovouhle píčovinu. Hmm.
Tak. Tak co bude, dobrý? Jo, tady. Ricardo, in case you're hearing me, I've got the Municipal's basic power systems back online. Doors should be open. Hopefully some light. Still no sign of Marlon. Hey, Ripley. Welcome to the Anissa Dora. Marlo? Where are you, Marlo? Thanks for switching the power back on. You saved me a job. I only needed an offline temporarily. I had some things to... Jdu vůbec správně? Jsem tady totálně ztratil přehled. Já mám pocit, že jdu na druhou stranu. Ty vole, jeden skurvený facehugger mě dokáže takhle totálně vyřadit nebo rozptýlit, já nevím. Posrat mi tady všechno. Tak. Záznam číslo 543374. Ať už to bylo cokoliv, co se na Fosterovou nalepilo, už to chcíplo. Našel jsem to na podlaze u její postele. Je to celý zkroucený a vypadá to jako nějaký pavouk. Fosterová tvrdila, že se cítí dobře, ale trval jsem na tom, že ji uložíme do hyperspánku. Ta věc jí určitě něco udělala a takhle se nám možná podaří ten proces zpomalit. Nejbližší stanice je Sevastopol. Zajedu tam a donutím ji podstoupit lékařskou prohlídku. Možná budou dělat problém s karanténou, ale myslím, že bych mohl použít jako vstupenku ten letový záznamník z Nostroma. Udělám cokoliv, když budu muset. Anesidoro, tady šerif Vejc ze Sevastopolu. Oficiálně bych měl vaši žádost o přistání zamítnout. Sevastopol je v současnosti mimo provoz a já nemůžu porušit bezpečnost tím, že bych sem bez povolení pouštěl další lodě. Ale vzhledem k povaze vašeho nálezu povoluji, aby několik členů vaší posádky nasedlo do člunu určeného k přepravě na krátké vzdálenosti. A přistálo s ním v doku. Musím vám ale připomenout, že jakmile se řečený majetek ocitne na stanici, máme nárok na část odměny za jeho navrácení. Dejte mi vědět, jak jste se rozhodli. Wait, skončí. Kde se tady vůbec kurva bere rádio ve vesmíru? To je taky taková myšlenka, co? Celá dobrá, bych řekl. Here. Nobody is. I won't allow it.
Když jsme u toho, já si ani nepamatuju, jak ta hra přesně končí. Ani kdy končí. Ale tuším, že tady ještě pár hodin bude. Možná, kdo ví. Co to je zase kurva tohle? Added report. Personal message. This is for my daughter. Hi, Amanda. I'm recording this for you, my sweetheart, and I hope you get to hear it one day. You see, I got into trouble. My ship, there was an accident, sweetheart, and, we found an alien creature. It was very dangerous, and the only way we could stop it was to destroy the ship. I'm okay. I'm stuck on this lifeboat, long way out. But we had to destroy the ship. We had to destroy the Nostromo. We just couldn't risk bringing that thing home with us. I needed to protect you. Don't worry. Don't worry about me. I'm sure I'll see you very soon. I love you, sweetheart. Into a goddamn nuke. You'll destroy the ship and the station. If annihilate every trace of that creature, Ripley, it's the only way. I can't let it live, and I'm not letting the company have it, or they'll destroy. Já to chápu, ale já věřím, že tady vždycky je lepší způsob. Seber mu tu kuchačku. We don't have to do this. To je ono. Šikovná. Ještě mu seber tu bouchačku. Seber mu tu bouchačku, kurva. On se na chvilku probudí, vždycky se probudí. Neviděla jsi nikdy žádný film. Open the fusion system so I can work on him. What? I need power sent to the auxiliary generator. Look for the letters AUX. Já nevím, kde mám co vypnout. Ježiš, to je dlouhý, pane bože. Jo. Kurva, jsem se překlik.
Tak. Pořád jsem ještě nesebral tu bouchačku. Teď, jo, to zvládnu. Dobře. Mohlo by být pořád hůř. A nebo možná ne. Musím úplně vypadnout pryč, jo, musím do toho modulu a odletět pryč nejspíš. Protože celá loď za chvilku nebude. Jak tam pípá ta Safe Station, no teď si to ukládat nebudu. Sere se to tady všechno a komplet. Hello Sebastopol, can you respond? We just saw a ship blow on your starboard side, took out an entire orbital stabilizer array. We have no place to dock. Please tell us what's going on in there. We can take survivors. I'll leave this channel open. Torrens out. Kdybychom vám to řekli, tak poletíte pryč. Už se nikdy nevrátíte do tady těch končin vesmíru. Tak to už je druhá vesmírná stanice, nebo co? Která je totálně v prdeli. No tam to je ještě víc v prdeli. Čeká, to mi jak nevychází. Kurva. Jo, to je dost možný. No, tak to je v prdeli, ne? Ty vole, oni jsou už tady. Brokovnice, dělej.
Že? Mrtvej. Ještě někdo? Taky brokovnici, jo? Ty vole, to by byl damage dost slušnej. Možná bych to celý obešel. No, já bych to tady zapíchnul, ale hned bych pokračoval dál, proto ani nehledám safe stationu. Takže zase příště u dalšího, možná předposledního nebo posledního Alien Isolation.